Čau lidi a vítejte na mém kanále, na kterém mluvím o různých více či méně divných věcech, které se mi zrovna převalují v hlavě. Dneska bych chtěl udělat video o jednom pro mě naprosto fascinujícím fenoménu, který většina lidí, kteří už na ní narazili, zná pod názvem The Hero's Journey, neboli Cesta hrdiny, a který se pokusím rozebrat a názorně vysvětlit za pomocí legendárního filmu Matrix. Cesta hrdiny je ve své podstatě archetypální příběhový vzorec, který tvoří v té či oné podobě základ struktury u převážné většiny současných i klasických knih, povídek, bájí, filmů nebo divadelních i počítačových her, stejně jako to dělá u mnoha jiných forem lidského fungování, jako je třeba hudba, semináře nebo dokonce terapeutický sezení. Znalost cesty hrdiny je podle mě dobrá nejenom k hlubšímu pochopení obecné struktury nejrůznějších forem příběhu, ale i k rozpoznávání a lepší práci s různýma typama určitých životních situací, který cesta hrdiny nejenže velmi přesně vyobrazuje, ale i nabízí určitý obecný návod na to, jak se s nima líp a efektivněji vypořádávat. První stádium cesty hrdiny je domov. Je to stádium, ve kterém je hrdina zaseklej ve světě, který mu nedovolí rozvinout jeho skutečný potenciál. Podvědomě sice cítí, že je něco špatně, ale odmítá si to připustit, protože na nějaký úrovni chápe, že akceptovat pokřivenost světa, ve kterém žije, by znamenalo nutnost radikální změny, o který ještě v tuhle chvíli doufá, že se jí dokáže vyhnout. V Matrixu je to bod, kdy se Neo navzdory svým hackerským aktivitám snaží pořád ještě působit jako spořádaný občan, který chodí do práce, nechává se šikanovat od svého šéfa, platí daně a vynáší odpadky své domácí. Další v pořadí je bránění se změně, což je poslední zoufalá snaha zůstat v bezpečí důvěrně známých limitací starého světa. Je to paralýza, která často doprovází vědomí, že náš život se nenávratně změnil a jediný, co můžeme udělat, je tu změnu akceptovat a povolit si vykročit do neznáma. V Matrixu je to ten moment, kdy Neo přestane při útěku před agentama věřit svojí schopnosti dělat, co je potřeba, ztratí odvahu následovat Morfeovo instrukce a vylít z okna a skončí v zajetí agentů. Čtvrtý stádium je překročení bodu, ze kterého není návratu, což je chvíle, kdy se ignorování změny stane natolik nesnesitelným, že hrdinu konečně donutí vědomě se rozloučit se svým dosavadním životem a vydat se, kam ho osud volá. V Matrixu je to série událostí od chvíle, kdy agenti zasadí Neovi do břicha chobotnici, přes okamžik, kdy se Neo rozhodne doopravdy věřit Trinity, Switch a Apokovi, až po slavnou scénu s červenou a modrou kapslí, kdy se postavený před jasnou volbu z vlastní vůle rozhodne odmítnout život blaženého ignorantství a prozkoumat, jak hluboko králičí nora doopravdy vede. Pátý stádium se jmenuje Stezka zkoušek, přátelé a nepřátelé. Je to bod, ve kterém je hrdina poprvé naplno konfrontovaný se zákonitostma nového světa, do kterého právě plnou vahou spadnul. Po počátečním šoku a zmatení se začne, dost často pod vedením někoho staršího a zkušenějšího, pozvolna adaptovat a učit se zdejší pravidla a zjišťovat, co je dobře a co špatně a kdo je jeho přítel a kdo nepřítel. Postupně nasává znalosti a zkušenosti a přepisuje starý vzorce chování, ale pořád je ještě v tuhle chvíli jenom cizinec v cizím světě, který si nese část svojí původní identity sebou. V Matrixu je to stádium, kdy je Neo odpojený z líhně, dozví se skutečnou pravdu o světě, ve kterém celý život přežíval, i důvod, proč se ho rozhodli osvobodit, a začne prodělávat pod Morfeovým vedením výcvik. Šestý stádium je příprava na velkou změnu, neboli cesta k místu konfrontace. Je to příprava na chvíli, kdy je hrdina poprvé konfrontovaný s vlastní potlačovanou neautenticitou. Ať už z vlastní vůle nebo pod vlivem okolností se odhodlá k velký akci, která má následně skončit buď neúspěchem, nebo iluzí úspěchu, který je v následující chvíli rozbouraný. V Matrixu reprezentuje tenhle bod Neovo cesta za vědmou, která mu nakonec místo očekávaného potvrzení, že je doopravdy vyvolený, jenom nastaví zrcadlo jeho vlastních nejistot. Další část je konfrontace a následná změna směru. Tenhle bod je samotná událost, která hrdinu přinutí konfrontovat se se svým potlačovaným stínem, odloupne další z vrstev jeho staré identity a udělá tak prostor pro jeho další rozvoj. Ať už nabere formu selhání nebo iluze úspěchu, přinutí hrdinu k radikálnímu přehodnocení jeho dosavadního postoje a nasměruje ho novým směrem. V Matrixu je to samotné setkání s vědmou následovaný Cypherovo zradou, povraždění několika členů posádky a Morfeovo uvězněním. Další stádium je znovu zrození, což je bod, kdy se hrdina oklepe po události, která ho právě potkala, a vrhne se s novou perspektivou a odhodláním zpátky do akce. Není ještě úplně sám sebou, ale o moc víc chápe a ctí svoji roli a zodpovědnost v celkový mozaice věcí a nebojí se riskovat, protože chápe, že výsledek bude za absolvovaný nebezpečí stát. V Matrixu je to chvíle, kdy Neo převezme iniciativu nad situací a rozhodne se místo sáhnutí po jednoduchém a zbabělém řešení Morfea zachránit. Začíná chápat a využívat svoji skutečnou sílu, přestává se bát agentů a nakonec Morfea úspěšně osvobodí ještě předtím, než prozradí přístupový kódy do Sionu. Devátý stádium je smrt a zmrtvých vstání, což je chvíle, kdy je hrdina nečekaně a naplno konfrontovaný se svým nejhlubším a nejniternějším stínem. V
takovou chvíli nechá konečně úplně umřít poslední a nejurputnější udržování části svého starého já a naplno se odevzdá přítomnému okamžiku, což mu umožní vykonat zázrak a přežít svou vlastní smrt. V Matrixu je to okamžik, kdy Smith chytí Nea a vystřílí do něj celý zásobník, což přinutí zoufalou Trinity konečně přiznat, že Nea miluje, což podle vědmy na proroctví znamená, že je vyvolený a nesmí umřít. Neo díky síle čistý lásky lidského srdce ztratí poslední zbytky nedůvěry v sebe samýho, vyhraje nad zákonitostma programu a vrátí se zpátky. 10. stádium je mistrovství, což je bod, ve kterém se hrdina dostane do plného kontaktu se svojí božskou podstatou a nad svým stínem definitivně zvítězí. V Matrixu je to chvíle, kdy Neo přijme svoji roli vyvolenýho, překoná limitace ukládaný programem a bez námahy vyřídí agenta Smithe. A poslední a 11. stádium je nový status quo, což je chvíle, kdy se hrdina definitivně ustálí ve své nové roli a začne rutině využívat všech změn, které se v něm během celého příběhu odehrály. Tenhle bod symbolizuje konečný uzavření jednoho cyklu a přípravu půdy pro další cesty a dobrodružství. V Matrixu je to chvíle, kdy nám Neo sdělí svoje závěrečné poselství, položí telefon a rozlítne se do oblak. No a to je asi tak zhruba moje pojetí cesty hrdiny. Dejte vědět, nakolik vám přišlo nebo nepřišlo zajímavý, pokud mě chcete podpořit, můžete mi kliknout like, odběr nebo mi třeba i poslat pár drobných a uvidíme se zase za 14 dní. Díky za shlédnutí, mějte se pěkně a čau.